Z naší strany ještě první třetina snesla nějaký měřítko, i když jsme hráli 7 minut oslabení a bylo to 0-1. Od druhé třetiny ještě jsme snížili na 1-2, ale potom Vítkovice byly lepší. Hlavně byli silnější v soubojích a od toho se to odvíjelo. My jsme skoro nebyli na puku a samozřejmě 7 gólů je hodně a dneska ten náš výkon v ty dvě třetiny byl, bych řekl, hodně špatný a musíme se zlepšit. Já souhlasil s kolegou, že bych to ještě dovedl maličko jinak první třetinu. Ta pro nás byla velmi, velmi těžká, my jsme do ní nevstoupili dobře, soupeř nás k ničemu moc nepouštěl a tam měl i lepší pohyb. Já si myslím, že první 10 minut jednoznačně na ledě Olomouc byla lepší a tam nás ve hře vedry podrželi dva faktory, a to je brankář Klimeš a potom jsme se dostali do hry tou pětiminutovou přesilovou hrou. A potom jednoznačně druhá, třetí třetina šla za náma. Pomohli jsme si přesilovýma hrama, potom, když už jsme trošku odskočili, tak samozřejmě jsme měli určitou jako lehkost a vycházeli nám v podstatě cházelo na všechno. Doptám se jenom, Valentán Klero, dva góly, minule taky góla, asistence, tak nějak ožil, nebo překvapení pro vás, nebo už tak se jevil přípravě? Tak já takhle to nemůžu komentovat, já Vala úplně neznám, ale on historii má takovou, že on uměl dávat góly a proto kdysi dávno byl braný do extraligy a my jsme samozřejmě rádi, že se trošičku vrátil v čase a teďka je produktivní, už v přípravě hrál velmi dobře zápasy. Já si to můžu, Tomáško, dobrý den, máte nějak na tom Stuart Percy? Nemůžu vám dát informaci, ne že nechci, ale Stu ještě je v nemocnici. Tak doufáme, že to nebude nic vážného, ale musí postoupit nějaký vyšetření. Děkuji. Se ještě tam vlastně získali jste 7 bodů v těch třech zápasech. Ano. Je to pro vás takové uklidnění i před těmi těžkými zápasy s Třincem a Pardubicemi? Nevím, jestli mě 7 bodů 49 zápasů před sebou uklidní, tak myslím, že ne. Že jdeme zápas od zápasu a každý chceme získat nějaký body. Doma samozřejmě chceme plný počet, něco ukrást někde zvenku, ale 7 bodů nás neuklidňuje. Ještě se zeptám na tu situaci, jak jste ji viděli vlastně obou trenérů, tu situaci ohledně faulu na Persiho? Já bych nekomentoval běžná herní situace, která skončila zraněním. Byl tam trest na 5 minut, prostě tohle hokej za mě se stává. Já jako když to ještě upřesně, tak já v tom zákroku jednoznačně neviděl úmysl. Já jsem to viděl až po tom přestávce na videu, takže prostě někdy se to stane, no. Jako nemyslím si, že Kuba doktor to udělal schválně, no. Takže to je jediné, co bych k tomu komentoval. Prosím na pana Tomáňka, vlastně po třech zápasech 0 bodů ten start není ideální, tak co teď s tím, nebo kde vidíte ty hlavní příčiny toho, že? No tak ten minulý zápas Pardubice a doma samozřejmě jsme sice prohráli, ale ten náš výkon byl dobrý. Dneska jsme zase od druhé třetiny hráli stejně jak v Boleslavi, takže to musíme určitě zlepšit a vydržet celých 60 minut. No.